Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane senátore, překvapil vás výsledek irského referenda 67% pro, kteří vyslovili Irové? No, překvapil a také zklamal. Na druhou stranu se tomu úplně nedivím, protože Evropská unie investovala obrovské prostředky z daňových samozřejmě prostředků z ostatních evropských zemí do kampaně na podporu souhlasného stanoviska k referendu. Ta masáž a kombinace této masáže s určitým vyhrožováním způsobily své. Nicméně já jsem tím výsledkem zklamán. Jaký bude další postup? Víme, že teď se zabývá v nějakém zrychleném temporitmu ústavní soud, pak se čeká tedy na rozhodnutí prezidenta Klause. Co můžeme očekávat v těchto dalších dnech a týdnech? No, z naší strany asi nebude žádné zvláštní překvapení. My jsme tu žádost o posouzení ústavnosti Lisabonské smlouvy podávali s vážným úmyslem získat od ústavního soudu jasná stanoviska i ke zbytku té smlouvy, kterým se dosud nezabýval. Čili to podání jsme dali, dali jsme ho záměrně před irským referendem, aby to nevypadalo, že čekáme, až jak to dopadne. Budeme tu žádost ještě doplňovat, protože právě protože jsme chtěli se vyhnout dalšímu odkladu, tak ještě jsme neměli všechno hotovo. Čili to, co jsme podali, tím už se ústavní soud může zabývat. My ještě doplníme několik dalších ustanovení, která zpochybňují ústavnost té části Lisabonské smlouvy, která novelizuje Římskou smlouvu. Pokud budeme počítat s tím, že ústavní soud vynese verdikt, že není ani slovíčko v rozporu s ústavou České republiky, pak už je vše na prezidentu republiky. Samozřejmě, že pozornost Evropy a světa se soustředí pak jenom na ruku pana prezidenta Klause. Co se stane, kdyby odmítl podepsat? No, tak můj názor je, že když odmítne podepsat, tak ta smlouva padá. Když se zeptáte jiných právníků, ty vám budou tvrdit, že jeho podpis vlastně není důležitý a podobně. To by byla asi veliká právní debata a veliká masáž politická, pokud jde o hlavu prezidenta. Já osobně bych si přál, kdyby pan prezident v případě, že ústavní soud nevyhoví ani v jednom našem bodu, protože my nejenom napadáme tu smlouvu, ale také navrhujeme ústavnímu soudu, aby si vynutil určité pojistky, třeba takového typu, jako učinil spolkový ústavní soud. A pokud by ani v této věci nevyhověl, pak já si umím představit, ale to jsou moje spekulace, že by pan prezident hledal cestu, jak si ty pojistky vynutit třeba ze své pozice po zdržování podpisu. Ale nic víc mi nenapadá, to všechno bude na něm a já nemám právo za něj mluvit.